Tak, k rozhovoru jsme si pozvali nejlepšího hráče hostí týmu Start 98 Kunratice. A s číslem 42 dneska nastupoval Patrik Chládek. Zeptáme se, Patriku, vy jste na začátku utkání vedli dokonce 2-1, pak to byl takový vyrovnaný, závěr byl úplně divoký. Jak byste teda z vašeho pohledu zhodnotil dnešní utkání? Já myslím, že to byl super zápas, bylo to nahoru dolů a Chomutov to rozhodl ve třetí třetině a položil nás ten gol před tou sirénou druhou. No. Vy jste ještě šáhali tak nějak po vyrovnání. Ten předchozí zápas v dnešní sezóně, v letošní sezóně minulého roku, tam jste vyhráli doma nad Chomutovem. Bylo to něco podobného, nebo ten zápas byl úplně něco o něčem jiným? No, tak ten zápas byl hodně podobný, bylo to nahoru dolů, oba ty zápasy a... Já ti děkuji. Tak druhýmu rozhovoru, tady máme nejlepšího hráče domácího týmu Heros Florbal Chomutov. S číslem 19 dneska hrál Jakub Štěrba. Kubo, zeptám se tě, stejně jako kolegu z hostujícího týmu, po vyrovnaném utkání, nakonec divoká přestřelka na konci, jak to vidíš ze svýho pohledu? Jo, tak dvě třetiny vyrovnaný zápas. V té třetí mi přišlo, že jsme to trošičku vzali na sebe a byli jsme lepší a na konci se roztrhl pytel s těma gólama i díky powerplay. No. Co říkáš výkonu vašeho brankaře? Výborný. Ty dvě třetiny, které byly vyrovnané, tak byly jenom díky němu. Pochytal tam neskutečný jako množství vyložených šancí. Já ti děkuji. Díky.